Nějaký obchodník? Dobře znám ty vaše keci. Pane, vy přece hrajete rád. Tak to zkuste i se mnou. Za každou výhru vám dám 100 000 vonů. Jakože když ji obrátím, dáte mi celý 100 táců. Ale když vyhraju já, dáte mi naopak těch 100 000 vy. A můžete začít jako první. Dneska mám fakt blbou náladu. Jestli to je nějaký podraz, tak si mě nepřejte, jasně? Takže já začnu? Vážně? 100 000 von. Gratuluji vám. Mnoho míst už nezbývá. Ozvěte se nám.